Ahojky, my tě se Zerixem vítáme u nového videa. V tomto dílu si vyzkoušíme novinku u Motoriders, a to pitbajky španělské značky IMR. Konkrétně model Core 190 RR. První pitbike, který jsem kdy řídila, byl shodou okolností také o značky IMR, akorát 140 4 kvalt. Rozhodně jde vidět pokrok ve vývoji. 190 je 5 kvalt a má řazení jak u velké motorky. Dobře si na něm zajezdí i chlap, co má 100 kg. Na jízdu jsem se opravdu hodně těšila, jelikož pokaždé, co jsem měla na pitbajku, jsem měla rohlík od ucha k uchu a pořádně jsem se bavila. Jen jak jsem se rozjela, tak jsem tam odřadila kvalty jak na motárdu. Díky tomu, jak jsem lehká, tak to se mnou opravdu letí. O jízdě na tom pitbajku bych mohla mluvit hodiny, ale to si prostě musíš vyzkoušet na vlastní kůži. A tuhle možnost máš právě u Motoriders, kde si pitbike můžeš pronajmout a třeba na jednu jízdu nebo klidně na celý den. Což vlastně znamená, že na okruh dorazíš jen s výbavou na moto a už se o nic nestaráš. Krásný příklad toho je náš kamarád Pája, který má takhle pronajatý pitbike na celou sezónu. Minulé sezóny jezdil na velké moto a konkrétně na Triumphu Speed Triple a jak si vyzkoušel pitbike, tak se pro něj nadchl. A že udělal dobře, se potvrdilo hned v prvním závodě v Písku, kde vyhrál ve své kategorii pitbike 190. První vítězství Pavel Janoušek! Prosím, velký potlesk kategorie 190 fotečka. A pokud chceš, aby ti takový pitbike říkal pane, tak si ho u Motoriders můžeš i zakoupit. Pro případné vyzkoušení je dobré sledovat jejich stránky a sociální sítě, kde se dozvíš víc. A co ty, chtěl bys si taky takového pitbajka vyzkoušet na okruhu, nebo už takového máš? Určitě nám napiš dolů do komentáře. Doufáme, že se vám tady tohle video líbilo a za každý like a komentář budeme moc rádi. Určitě je dobré nás sledovat i na Instagramu, kde dáváme veškeré aktuální dění, kde se i třeba zrovna nacházíme. Určitě navštívte stránky motozem.cz, kde najdete i náš merch. A to je pro dnešek všechno a my se zase budeme těšit příště u dalšího videa. Ahoj!